Tak, je tu třetí part reakcí na vaše videa a rovnou na ně můžeme mrknout. Mankovecký, promiň za to zkomolení jména. Ta azurová obloha vypadá super. Zase je to prostě v té nejlepší hodince časový, co může být. A to lítání vypadá dobře, ale popravdě zase mi tam chybí prostě nějaký prvek, kolem kterého ty kravinky dělat, nějaký strom. Jediný obyčejný strom nějaký vystačil. Ale je vidět, že teď jsem zapomněl to jméno, že Adrian má taky svoje nalítáno, lítá dobře. Je to hodně hladký, i když trošku po bocích, hodně v rozích je možná vidět nějaký jello, ale málo kdo ho tam nemá. I já ho mám určitě na 95% videí. Já to lítání vypadá super. I když je to na volném prostranství, tak prostě něco dělá. Není to žádný nuďo tam a druhý nuďo zpátky. Vypadá to dobře. Další tu máme Ondřej Župka. Ráno versus večer. Zase to vypadá na tu nejlepší hodinku dne, když tady už je sluníčko trošku vejš, ale ta mlha vypadá hodně cool. Já tady žádný jello nebo vibrace nejsou, vypadá to dobře, vypadá to zpomaleně. Nevím, jestli to zpomaleně, nebo se mi to jenom zdálo. Jestli to bude zpomaleně, jestli určitě tady to je zpomaleně. Zpomaleně to být nemusí, ale působí to tak na mě s tou chill písničkou. A tady podle těch autek jezdí rychlostí, tak to asi nebude zpomalený. Mám dost takový pohodový videjko k jídlu. Je vidět, že, jak se ten kluk jmenoval, Ondra, že v nějakém adobíčku nebo v čem stříhá, že si hraje s barvama, že tady to je asi nějaká zvýšená saturace, že takový hodně barevný, má tam nějaký přechody, je vidět, že si s tím hraje. Tady to lítání nízko nad zemí vždycky vypadá super, to se mi líbí. A to vypadá hodně dobře. Koukneme ještě trošku dál, tam má. Teď to bude asi, tam to bylo asi ráno, tohle bude ten večer. Zase je to trošku tmavý, ale už jsem o tom mluvil 3 nebo 4 videí, prostě já to mám tmavý, když je ta kamera na auto a z nebe je světlý. A tady to vypadá, že naopak Ondra měl manuál, ne, tak tady to bylo vidět, jak se to stmavilo, že to bylo taky na auto. A je to škoda, že ta kamera prostě nemůže mít celý záběr ideálně osvětlený, prostě vždycky něco bude tmavý, něco zase přesvětlený. A jdeme dál, dáme Ondrovi like. Má docela dost lajků, 74 a 600 views, to vůbec není špatný. Martin Kolář. Martin s náma lítal závody, řekněme 2 roky zpátky. A nelítal špatně a pak se na to nějak vykašlal, už jsem ho strašně dlouho neviděl. Asi přišla nějaká rodina. A asi na to škoda, bohužel nemá čas. Vypadá to na nějaký podzim, žádný barvy. Vždycky ty jarní nebo podzimní barvy vypadají nejlíp k tomu, když je to nějaká půl hodinka před západem nebo přímo západ, tak ty barvy vypadají prostě super, ale takhle je to prostě takový šedý všechno. Samozřejmě to není Martinova chyba. Nevím, co se tady snažil dělat, ale on tam vlastně psal, že to je z roku 2017, jasný, a já jsem čekal, že je to aktuální a čekal jsem, co tam bude, ale tady asi psal něco o můj první den CP Koptero, jasný, jo. Takže
Takže Martin dával takovouhle seznamovačku s koptérou. A na to, že lítá poprvé, tak to vypadá docela bych řekl v cajku. I ta koptéra na rok 2017 lítá docela v cajku. Mrkneme se dál. Ali Klexa. Tuším, že je z Plzně, jezdí na závody. FPV Plzeň, jasný Plzeňák. Nějaký intro videa, to bylo dobrý. S Lexou jsem se bavil na posledních plzeňských závodech a měl šíleně velký rejty. Řekl bych třeba nějakých 1500 stupňů za vteřinu a tady na tom videjku je to vidět. Že když dá roll, tak prostě má problém trefit ten roll tak, aby se vrátil jako do výchozí polohy té koptéry a to je prostě těma rejtama, a kdybych měl 1500 stupňů za vteřinu, tak nejsem vůbec schopný nic udělat. Dokonce jsem v Plzni letěl s jeho koptérem a prostě je to tak strašně těžký s těma velkýma rejtama i takže vypadá to, že Lexa taky zkouší nějaký kravinky pod mostama v budovách, super. Po Plzni si snižoval rejty, tak doufám, že mu to pomohlo. Koukneme ještě, jestli to tam třeba. A tady trénují branky v lese. Jsou prostě vidět ty vysoký rejty, strašně vysoký. A dobrý, jdeme dál. Dáme Lexovi lajka, jdeme dál. Pavel Gazda, Mephisto, Motocross Track. Zase nějaký intro. Pavel G. Jdeme rovnou na lítání. A nevím, proč to má 4:3. To na mě působí trošku zvláštně, že by to možná chtělo trošku roztáhnout, obětovat ten hořejšek a spodek. A má to vyrendrovaný 2K7. A ta kvalita videjka nevypadá špatně, jenom mě trošku ty kraje vadí. Bude se dát nějakou motorku, kouknu na to. A motorky měly asi prázdniny ten den, to je škoda, nějaký follow by byl určitě hezčí. A už má zase taky něco odlítáno. Nějak zle mu to nevybruje. Tak došel, tady máme Roberta. S Robertem jsem lítal v Brně v jedné rozpadlé nemocnici nebo sanatoriu. A má to hezky hladký, žádný extra vibrace. To má zase vyrendrovaný do Full HD, tak je to trošku na té kvalitě prostě poznat, že to YouTube nepustí. To je tam hezky promet. Asi trošku přepálený to nebe, ale bohužel když člověk přijde domů z lítání a prostě najde to, že má přepálí nebe, tak už s tím prostě nic neudělá. Ale že to auto, tady to bylo krásně na tom rolu vidět, že když ho začíná, tak prostě GoPro zesvětlí spodek, to znamená zvýší ISO nebo zpomalí závěrku a tím pádem je nebe totálně přesvícený a naopak když kameru namíří na nebe, tak nebe je vysvětlený hezky. Jsou vidět mraky a všechno, ale zem se zase stmaví a není tam nic vidět. A vždycky je lepší tmavý, protože s tím se něco v postprocesu dá udělat se světlem, když prostě je to nebe přepálený. Tady z toho už prostě člověk nic nedostane. Robert to tam teda pěkně klestí. Mám strašně rád tady to zalítávání do dír ve stromech. Ale to je docela těžký, protože v tom analogu není až tak moc poznat, kde ta díra je. A člověk riskuje to, že proto poleze na strom. Že to těžký a jsi dobrý, Roberte, že to zkoušíš, že prostě lítáš i v té nemocnici, co se mnou lítal, tak si pamatuju, že
se toho nebál, že prostě zkoušel blbinky, což je paráda. A další videjko je tu od Jirky. 180 koptéra, tak to bude nějaký 4palec. Je to DVR-ko. Vypadá to na nějaký začátky racingu, který je to roku 2016, tak v té době možná tak jsem někdy začínal. 2017, 2018, kecám, já jsem začínal na jaře 2017. Jestli to říkám správně. Jo, tak tady je krásně vidět, jak dřív prostě to vibrovalo jak blázen a lidi se s tím nesrali a prostě s tím lítali stejně. Tady ti někdo, Jirko, dává na frak, vem ho. Jo, tam. A dokonce jsou tam dva. OK. Je to 3S, což v tu dobu bylo normálně, asi pamatuju, jak jsem taky stavil 3S. A to druhý videjko od Jirky. Neber drogy a nelítej, nikdy neber drogy, Jirko. OK, už chápu, co myslel těma drogama. Na to se nekouká moc příjemně. Jirka mi poslal videjka na to, aby mě potrápil. Koukneme, co tam jinýho má chytrýho Jirka. Abych mu koukl nějaký lítání. Tohle jsem viděl na Facebooku. Je to nějaký long range z Rakouska nebo ze Švýcarska, nebo kde to ten kluk byl. OK, nic neříkám, jdeme dál. Jiří Vancel, FPV Super Afternoon for Freestyle. Pěkný volný pád. Přetočil i roll do správné pozice, vypadá docela dobře. A to azurový nebe se mi líbí, tady ty mraky vypadají jak vyrendrovaný. Dokonce i hudbou se trefil do mýho vkusu. A tohle se mi líbí, dělá takový triky, co mi jsou příjemný. Trošku ho přeskočíme. A zase prostě člověk dá na otevřený louce, ale i tak se tam najde prostě pár stromů a zkouší z toho místa vyždímat, co se dá. A tady ty přelety nad stromem s tou točkou vypadají hodně dobře. To si tam párkrát udělal. Dáme ti like a jdeme dál. A ještě jedno videjko od Jirky. Píše na klid, tak to bude asi nějaký cruising nad řekou. Asi se toho Jirka nebojí. Pěkný údolíčko. Jedno škrtnutí na takovémhle místě a koptéra za 6-7 litrů plus GoPro za třeba 6-7 tisíc. Je v čudu. Škoda, že to nebe je tady přepálený. A vypadá to dobře. Vypadá to dobře, žádná stabilizace. Zase prostě je to GoPro na auto. To má světlo. Bohužel, no, s tím už se pak v postprocesu nedá nic udělat. Uvidíme vláček, nebo neuvidíme. Vlak asi nejel. Hezký video, dáme mu like a jdeme dál. Župka bude anglicky, blablabla, Jarda Crafty. Kritiku rád poslechnu, Havlíčku bro. Jestli chceš kritizovat, tak tě můžu skritizovat, ale moc v plánu jsem to na dnešní video neměl. Asi nějaký Mavic. Mám rád taky se utáhat Mavica a dělat si občas takovýhle nějaký. Hodně to zdržuje, než to člověk vyndá, připraví, ale ty záběry vypadají super. Tady ty
pomalý záběry, jak člověk zná jenom ty akční rychlý se v PV, tak prostě to vypadá jinak. Tady je vidět, že už si Jarda naplánoval, že to video bude dělat, že si natočí nějaký věci do intra. To lítání pozadu mě strašně baví, ale je to hodně těžký. Opačný orbit není až takový problém, že prostě člověk se naučí, v jaký poloze ty páčky má mít a pak prostě to drží a letí a jenom si určitě, jak daleko je od toho předmětu, ale udržet se vzhůru nohama a letět nějaký slalom, jak tam letěl Jarda, to je fakt těžký. Ale potřeba k tomu mít vysoký úhel kamery anebo hodně široký úhel. Ale i tak je to těžký. Tady to lítání ve vysokých stromech už jsem někomu chválil. To prostě vypadá vždycky cool, taky jsem dělal jedno videjko. Já tam bych chtěl nějakou kritiku, ale tady z tomu videjku nějak nemám co vytknout. Líbí se mi to jak po té stránce skillu, jak toho jak lítá, tak i kvalitou. Tady dáme Jardovi like a jdeme dál. Další videjko je od Davida Nekoly, člověk, co taky jezdí občas na závody. Poslal mi 2 videjka, tak koukneme na obě 2. Kvalita videjka na to, že to je jenom Full HD, vypadá docela v pohodě. Trošku mě tady vadí ty bočnice a motory, ale pokud to není vyloženě cinematic video, jakože tohle není, tak mi to tam nějak extra nepřekáží. U těch cinematic je to něco jiného. To je nějaký flow letadla. No a David dával nějakou náhaničku. A vidíte, že tady lítají i nějaký branky, nějaký závod, že se David připravuje na další lítání. A to druhý Davidovo video. Nějaký komín, asi budou nějaký divovačky. Ty divy vypadají mnohem líp, když je ten předmět prostě vyšší, takovýhle 20-30 metrů vysoký komín, tam moc není co vymyslet. Ale bohužel ty vyšší předměty v Česku moc nejsou. No. A podle mého názoru ani nějaký videovysílač prostě nevypadá tak dobře, jako když někdo divuje 300 metrů vysokou budovu někde v Hongkongu, to je prostě někde jinde. David si zase vybral dobrý čas na natáčení, to je před západem. Jo, díky za video, Dave. Marian Lajda taky mi poslal 2 videjka. Tak je rychle obě 2 projdeme. Zase na podzim, takže asi žádný nejlepší barvičky. Nevím, proč ty lidi dávají to kropnutý, nebo respektive nekropnutý 4:3. Takže jakým to má jenom Full HD. Je to škoda, protože to trošku kazí ten dojem. Kdyby si to natočil 4:3 a potom to v Adobíčku nebo v čem stříháš, oříznul mě na 16:9, roztáhnul to a obětoval vršek a spodek. A dal to vyrenderovat ve 4K a pak to nahrál na YouTube, tak ta kvalita bude někde úplně jinde. A power loopy dáváš v pohodě. Já jdem, kouknu na to, to je druhý videjko. To vypadá, že bude mít i nějaký intro. Ukaž nějaký vzhled ve slow motionu, nebo co to bude. Zakouří, no a letíme. Nějaká zahrada. Asi po ránu, nikde.
Pěkný inverted, jo, spin. Ten trik není úplně easy, protože se dá snadno, respektive udělat ho je lehký, ale správně ho zastavit je těžký. Lítání vypadá docela dobře, s takový blbiny mezi stromama, což už jsem říkal, že já můžu. Škoda, že to je s těma krajema a že to je zase jenom 1K videjko, takže ta kvalita je prostě špatná. Ale jo, Marián zkouší blbiny, je to dobrý. Další Lukáš Vlček, Mefí, 3 palec. 30 vteřinový videjko. Nevím, co to za kameru, ale přijde mi, že to má hodně velký rybí oko. Ale mě to vůbec nevadí, mi to rybí oko naopak. Ty závěry vypadají hodně rychle, když člověk neletí tak rychle, že je to hodně akční. Bohužel zase ta kvalitka je Full HDčko. Měli byste to renderovat v tom 4K, pak YouTube tolik neseřízne. Další videjko Jiří Tvrzník, Diaton HD. Tak tohle asi nebude GoPro, ale nějaká splitka nebo něco podobného. Vítání v noci, to jsme to ještě neměli. Moc to tam teda není vidět, popravdě. Ještě když mi tady svítí do obličeje moje osvětlení, tak to fakt moc nevidím. Ale naše vítání má taky něco do sebe, protože je to prostě neokoukaný. Jen bych možná se zkusil držet někde pod těma lampama, lítat blízko zemi. Ale taky zkouší nějaký blbinky hlavou dolů a tak dále. To v nějakém městě, vůbec nepoznám, jaký je to město. Hudbu zval dobrou, jenom tam fakt není moc vidět. Nepíše, z jaké je to kamery, tady Carix Startle V2. Ty HDčkové kamery jsou dobrý, ale samozřejmě GoPro se to nevyrovná. Koukneme dál. Vypadá to na poslední rejko, halus prolet od Filipa. Teď jsem trošku zmatený. To bylo hodně sekaný, to první, ale to asi nějaký výřez zpomalený možná byl. Nevím. Tady má světelnost docela vyváženou. Nevím, jestli se s tím GoPro popravil nějak líp, nebo jestli používal ND filtr. Když ty budovy jak jsou bílé, tak jsou prostě přesvícený, ale s tím jsem moc nedá dělat. Hezký místo někde u hor. Ale asi to nebude nějaký long range do těch hor, bude to spíš tady to blbnutí u stromků. Koukneme, jestli tam má někde ten průlet, co udělal. Ten už tam asi nebude. To bylo ono. Tak já ho hledám a zrovna tam byl. Tak se ukaž s průletem. Šup mezi. Jo, dobrý. Nevím, jestli to chtěl, ale bylo to hodně úzký, takže ty hory v pozadí jsou nádherný. Možná by si měl Jirko, myslím, že se jmenoval Jirka, vzít něco s Crossfirem a podívat se na vrchol. To by nemuselo být vůbec špatný videjko. Ale ani tohle není tak špatný. Dám ti lajka. Tak jo, tohle mělo být poslední videjko původně, ale mezi tím mi tam poslal dalších 10 lidí nový videa, takže nejspíš udělám nový part a s tím, že znova udělám příspěvek na Facebooku, kam mi budete moct poslat úplně stejně svý poklady, který potom společně zkouknem.
Každopádně moc krát děkuju všem, co se zúčastnili, co mi poslali svoje videjka a doufám, že jsem někoho neurazil nějakým způsobem nebo naopak nepřechválil a budu se těšit u dalšího videjka. Čau.